Dnes stojíme u nového a jedinečného projektu Lesopark Motol, který je obklopený zelení aktivního lesoparku Řepy a přírodního parku Košíře Motol s výbornou dopravní dostupností do centra i na letiště. V tomto projektu pro vás mám moderní a prosvětlený byt o dispozici 2KK a podlahové ploše 57 metrů čtverečních, ke kterému náleží prostorná 18-metrová terasa, garážové stání a dvoumetrový sklep. Byt byl navržen ve vysokém standardu za použití velmi kvalitních materiálů. Jistě vás potěší technická místnost, šatna nebo předokenní elektrické rolety. V docházkové vzdálenosti najdete kompletní občanskou vybavenost i zastávku tramvaje a autobusu, které vás dopraví za 20 minut do centra města. Přijďte se o výhodách bydlení zde na tomto úžasném místě přesvědčit sami. Budu se na vás těšit.